Pozdě v noci dostala svoji šanci trojice talentovaných favoritů, které spojuje hlavně to, že jejich vystoupení vyžaduje delší technickou přípravu. Krásný, super. Co jsi připravila dneska? Anetu Langerovou, spousta andělů, no, tak uvidíme, jak to dopadne. Ale naděje pořád trvá, rozumíš? No, pořád trvá, no, zatím no. Jo, kdo ví. Jdeš. Díky. Co se zlepšila? Ty je nevidíš, ty je neslyšíš, jsou všude kolem, i když třeba spíš, to nevysvětlíš, nevyfotíš, jsou všude kolem, i když třeba spíš. Slyšíš, jsou všude kolem, i když třeba spíš. Kolem je spousta andělů. Děkujeme, Majči. Děka. Díky moc. Děkujeme. Keby věci byly jednoduché. Myslím, že tohle nemá šancu. Jo, u mě má. Super! Děkujeme moc.